Pokud chceme využít žehličku v dalším režimu a udělat si s ní vlastně desku, na které budeme malovat, tak si nejdříve uvolníme šňůru. Zmáčknu tady ten čudlík, pojistku. Vytáhnu držadlo. Položím ho vlastně tímhle výřezem nahoru před sebe. Opatrně žehličku otočím, abych se nespálila. Nasadím. Jenom velmi zlehka to tam krásně zapadne. A můžeme malovat na desce jako